já jsem Terka a dneska bych ti chtěla povídat o mém oblíbeném fotogramu. Tohle patří k jednomu z mých prvních fotogramů. Vlastně původně to byl takový experiment, prostě jenom jsem zkoušela šablony a hlavními herci jsou pravé mouchy, které tady zanechaly otisk 1:1. Samozřejmě umřeli pravděpodobně humálně. Prostě jsem je našla mrtvý. A tady tak si mohli zahrát ještě nějaký příběh. Fotogram je vlastně na fotografickém papíře. Já jsem všechny rekvizity, mouchy a vlastně šablony tak jsem dala přímo na fotopapír a celý vlastně jsem to osvítila. Takže tam, kde dopadalo světlo, je černá a tam, kde nedopadalo světlo, tak je bílá. A vznikla z toho takováhle planetka s příběhem. Tohle jsou obyčejné šablony, které jsem si udělala vlastně z černého papíru. Původně to byl test téhleté kulaté šablony, mají úplně první šablony. A vznikla vlastně ještě další 2 takováhle díla, na které jsem ty šablony použila. A je zajímavý, jak z toho vzniklo úplně něco jiného. Ty mouchy tak si zahrály ještě v dalších příbězích. Použila jsem je ještě na 2 fotogramy. A to tenhle, který můžete vidět na mém webu, taky v portfoliu, jmenuje se Průlet. Trošku mi to přijde překombinovaný, není to úplně vlastně tak hezky čistá minimalistická práce, nebo čistý minimalistický motiv jako mouchy. A tady jsem využila vlastně šablonu obdélníků. Tohle jsou špagety a kafe mletý. A tady vlastně máme naše herce. A tady teda takhle jsem použila opět kulatou šablonu, ale tentokrát jsem se vyhrála s rýží. Není úplně dokonalá ta expozice, vlastně zase jsem to trošku překombinovala, ale co už no. To je prostě experimentování. Co se týče toho fotogramu, tak jelikož je jeden z prvních a prostě chvilku to čeká, než to vymakám, tak má vlastně i svoje chyby a tím je vlastně tady takový obdélník, někde mi tam zasvítilo parazitní světlo, nebo někde jsem to neto. Rámeček samozřejmě není úplně jako adekvátní, takže pokud náhodou za někým tenhle originál někdy pojede, tak se toho budu snažit vyřešit paspartou. Samozřejmě někde mi nedolíhal nebo různě bordel prostě. Nedávala jsem si úplně tak pozor na prach a občas se tam někde prostě při vyvolávání vyskytla chybka, jako právě prach, nebo jsem odškrábla kousek vlastně té vrchní emulze a podobně. Ale jako na první pokus si myslím, že jako perfektní práce. On to nebyl úplně první pokus. Úplně první fotogramy byly moje autoportréty, které taky můžete vidět na mém webu v portfoliu nebo na Instagramu. Co se týče toho motivu, tak jsem ho naskenovala, vyčistila od všech vlastně těch chybek a použila jsem ho na testy uměleckých reprodukcí. Tohle je test, tyhle tisky nejsou úplně kvalitní, protože skeny nebyly úplně kvalitní. Ty jsem si teďka udělala nový, takže začínám vlastně od začátku. Můžete vidět, že to není úplně ostré. Udělala jsem si teda nové skeny a testuji, aby byl výsledek úplně jako nejlepší. A ty pak můžete mít i doma. A takovýhle je vlastně rozdíl mezi originálem a uměleckou reprodukcí. Tohle je teda originál se všema chybama a tady je vlastně perfektní umělecká reprodukce na
100% bavlněném papíře v 320 gramážové verzi a vlastně digitálně vyčištěná od všech vlastně chybek. Ten motiv je dokonalý a navíc je to ještě vlastně větší verze než originál. Originál je pouze 20x30, tohle je 30x40. Schválně mi dejte vědět do komentářů, jak se vám motiv s mouchama líbí. A pokud líbí a chtěli byste ho třeba na svoji zeď, tak na mém webu se můžete přihlásit dole pro odběr newsletteru a jakmile budou tisky připravené, tak určitě můžete být mezi prvními, kdo je bude mít doma. Díky a příště ahoj!